Takže firmu založil táta v roce 1991 a já jsem mu vlastně od počátku student, tuším druhýho ročníku gymnázia, jezdil pomáhat. Pak jsem vlastně plynule přišel k firmě po přerušení vysoké školy a postupně jsme vlastně ten rodinný biznis rozjížděli dál. Někdy v roce 2005 jsme se transformovali na akciovou společnost a vlastně takhle jsme pořád. Jsme vlastně ryze rodinná firma. Já, otec, který stále chodí, nechce být doma, sestra, další rodinní příslušníci jako moje manželka a pár vlastně kmenových zaměstnanců. Děláme všechno od digitálního tisku, polepenou reklamu, offsetový tisk třeba kopereme, děláme velkoformátový tisk, děláme polepy aut, výloh, prostě co asi dělají všichni. V podstatě hned, jak jsme pořídili první digitální stroj, no vlastně my máme několik typů laminátorů. My máme velkoformátový lamino, kde jsme v podstatě začali okamžitě laminovat, když jsme pořídili první velkoformátový, a když jsme pořídili maloformátový digitál, tak jsme začínali laminovat někdy, to je takových 20 let, před 20 lety. Ale začínali jsme na jednoduchých strojích, čínské výroby, v podstatě spíš takové ručky laminování, jsem tam 1, 2, 3, 20 kusů. V podstatě u maloformátu, což je ten digitální tisk, laminujeme od jídelních lístků počínaje po pohlednice, vizitky, katalogy, prospekty, desky a u velkoformátu ostatní tisky, jako jsou samolepící folie a tak dále. Hlavním impulzem bylo zušlechtění a ochrana tiskovin, vlastně všeho druhu. Protože po spoustě pokusů s laminátorama, čínskýma většinou, jsme hledali řešení, které v podstatě bude super spolehlivý, nebude se nám odlupovat lamino, usnadí, bude rychlejší, usnadí nám práci. Tak to byl vlastně hlavní důvod, proč Comfy. No, protože se o ten stroj vlastně starám zatím já, než zaučím ostatní lidi, tak jako během první půl hodiny jsem byl schopen sám laminovat. I když jsem začátek byl trošku krušnej, technik odjel, já na to šel za 3 dny, takže zase než jsem si vzpomněl, jak to vůbec zapíná. Ale jo, jinak bez problémů obsluha. Určitě, dřív, když jsem měl laminovat, tak jsem byl z toho celkem dost nervózní, protože to byl třeba zalaminovat 300 obálek spíš produktových katalogů. Byla třeba operace na 3 hodiny. Teď konc, 10 minut, třetí nahřátí stroje, takže jako je to jednodušší v podstatě. Určitě ano. Myslím si, že to je dobrý stroj, ať ho máme krátkou dobu, tak zatím funguje absolutně bez problémů a